mladí lidé jsou naše budoucnost a je úplně životně důležité skutečně pro budoucnost celé naší společnosti, a myslím, že to nejsou žádné fráze, aby mladí lidé pracovali, protože když si nezvyknou na to chodit do práce, nezvyknou si na to, co to je, tak potom už ty pracovní návyky velice těžko získávají. Kromě toho také mají problémy s tím získat praxi. Zaměstnavatelé nechtějí zaměstnávat právě z tohohle důvodu. A zde přicházejí programy v rámci tzv. Aktivní politiky zaměstnanosti. Pro mladé lidi do 30 let se jedná zejména o program Odborná praxe, kde úřad práce, když to řeknu zjednodušeně, dotuje zaměstnavateli mzdu, když zaměstná toho mladého člověka, který má vlastně možnost tu praxi získat. A potom řada zaměstnavatelů si po roce tohoto člověka v té práci také nechá. A jinak teď pracujeme v rámci Evropské unie na dalším důležitém programu, který se jmenuje Záruky pro mladé a který by každému člověku do 30 let měl zaručit, že nejpozději do 4 měsíců poté, co vyjde školu, takový člověk získá buď nějaké místo nebo rekvalifikaci, nebo bude mít možnost se dále vzdělávat, aby se jeho uplatnitelnost na trhu práce zvýšila.